Čau, vítejte. Jak asi název napovídá, jsem znova master. Ale ještě předtím, než si ukážeme ten moment, kdy jsem se stal mástrem, tak se nejdříve podíváme na to, jak jsem vlastně začínal. Jak začínala moje cesta na TFT, aby vy jste měli celý náhled celkově do toho, nejenom kdo já jsem dneska, ale jak jsem začínal, jak se mi dařilo, jaká byla moje strategie a možná si řekli trošičku, že jsem docela dost podobnej vám, po případě průměrnému hráči a jeho progresy, aby tady ta chvíle byla ještě o to významnější a hlavně, abych tady měl tady to videjko, abych se na něj mohl jednou podívat a říct si: Jo, tohle je krásná historie a já jsem byl ten hlavní kámen, který ji utvořil. Má historie STFT začíná v setu 4,5. Ano, předtím byly ještě mid sety, to už dneska není, dneska už jsou pouze celé sety, každopádně v tomto setu jsem hrál pouze unranked zápasy a v žádném případě jsem nechodil do rankedu, jenom mě to prostě bavilo, zapínal jsem si to, jsem tam jsem si kouknul na Ksnapyho, jak to hraje, abych se naučil nějak kam dávat ty jednotky, jo, ale nějak moc jsem to nepřepaloval. Set 5. Hrál jsem s kamarádama, a i před, v předchozím setu, předtím se mnou hrály normálky, ale ty je postupem času začaly omrzovat a tak jsem s nima začal hrát i rankedy. Ale já jsem se bál, rankedy, bože můj, to tam budou brát lidi snad vážně. Co, netahejte mě tam. No, ale i tak jsem obstojně obhajoval svůj silver, a v moment, co kamarád pušnul do platiny, tak se musel pušnout do goldu a nad tou hrou doopravdy začít přemýšlet a nejenom klikat na jednotky, co se mi líbí. Dřív tam nebyl žádný team planner, dřív tam nebylo nic takového, žádný tooly. Taktik tu jsem si stáhl až později, takže jsem byl rád, že jsem si mohl v klidu hrát, on si pušne do té platiny a já už pak s ním prostě nemůžu hrát. To bylo šílený a v ten moment jsem v sobě poprvé probudil tu myšlenku na to, že bych vlastně ty EFT nemohl hrát, nemusel hrát jenom pro zábavu, ale taky zkusit nějakým stylem a i přemýšlet a zlepšovat se v té hře. A je to tady bráško. Přišel můj set, další set, 6.5.5. Už jsem bral pořádně vážně, nebo ani ne tolik. Jenom jsem v sobě probudil tu touhu, jak jsem říkal v minulém setu a od té doby jsem se konstantně trošku zlepšoval a z ničeho nic... Ze silveru byl gold a z goldu byla platena a já už jsem byl na stejném ranku jako můj kámoš. Protože můj kámoš, on to hrál jenom když ho je to bavilo, ale mě to bavilo pořád. Takže jsem vlastně měl víc her a když mě to bavilo, tak jsem měl vlastně nějaký stabilní základ a důvod, proč to neustále hrát dokola a vlastně to bylo moc fajn a taky jsem začínal být docela je relativně dobrý a hrál jsem si tam svoje slunečný, moji slunečnou paní Sindru jsem tam hrál, která takhle vzala čemp a vůj, odhodila ho na druhou stranu bordy, to jsem hrál nonstop, nonstop, neustále jsem to bantrikoval, nosiči úsvitu nebo nosi, nosiči noci nebo jak se to jmenovalo, jo, všechno jsem to hrál neustále dokola, tyhle ty blbosti a ano, ještě jsem měl fakt hru v češtině v tady ten moment, pak jsem se to dal do angličtiny, protože mě to naštvalo, protože v setu 6 pak přišel týmo, který se nakupoval za HPčka a já jsem, se pa, já jsem si pak koukal jako na trejty, čtu si tam, co vlastně ty různý hrdinové dělají a ono to tam bylo popsané úplně blbě a cestně, ono to musí být absolutně exaktní, abych já věděl přesně, co mám do prdele dělat. A nemůžou si říct překladatele, hele já tak trošku tady, trošičku něco takhle, změním tady taky a pak z ničeho nic hrajete úplně jináčí hru bože můj, já chci pořádně mít vysvětlený, co dělá pancířovej, já chci pořádně mít vysvětlený, co dělají rytířský šampioni a co dělají zapomenutý kavaleristi. A v ten den, v ten set, jsem si to už konečně přendal na angličtinu každopádně, mimo to jsem také poprvé pušnul i do té již zmíněné plateny. Pane bože! Je tady další set. Set 6. A já jsem měl velký plány, možná v hlavy, možná jsem si to neřekl, ale tady to byl set, kdy jsem se poprvé dostal do Diamondu, což byl vlastně docela dobrý. Možná ve vaší grupě, přátel, co jste chodili na školu, nebo něco takového, jo, jo, nevím, jak jste starý. Jste měli někoho, kdo byl v Diamondu, v té a říkali jste si, ty vole, ten je dobrý. Ty vole, on je Diamond 2. Já jsem někoho takového měl, Uh, myslím si, že se jmenuje Ríša, už, uh, už to je docela doba, ale on, on byl, on byl z, vedlejší, z, vedlejšího města, jo? A já jsem hrál TFT a hrál jsem ho hodně často. A on byl DIA 2 a já jsem si říkal, ty vole, ten je mega dobrý, dubíči. A co dělá? A jak to dělá? Já jsem se, já jsem ho, já, jsem, já jsem se ho ptal, jakoby, co vlastně, jak, jak, to tam vymýšlí, jo? Chodil jsem za nima na Discord hrát to s ním a říkal jsem si, bože můj jako občas jsem tam, když zrovna se mnou chtěl hrát, jo. Říkal jsem si, ty jo, já potřebuji nějak dohnat, nebo on je úplně vesmírný, kámo, on je diamantový, to už znamená, že je fakt kurňa dobrý. A byl jako hambo, jako, no, tak no, naučil jsem si nějaký kompy, proč jsem dáváš tady toho čempa? No, ono vlastně je to takový jako nejlepší, nejlepší takový, takový, taková pozice na něj, že tam je jako, jako docela bezpečný ten Urgot. A jenom, píč, co, kampe, strategie, vole. Ochu, co? A já jsem, já jsem si říkal, ty... pardon, říkal jsem si, že mi spadne mikrofon, nevadí, já jsem si říkal, že ho musím dohnat a prostě dokázat to, kámo, ale říkal jsem si, že to je nemůžný, protože ten týpek je úplný bůh. Ale i tak jsem se nevzdával a tento set jsem konečně dosáhl Diamondu, ale nebylo to jenom tak, bylo to velmi složité, dlouhou dobu jsem se plácal v platině a pak zničil nic, v jeden den jsem přeskočil z platiny až do Diamondu, přeskočil jsem celý Emerald protože v ten moment Emerald ještě nebyl samozřejmě. To je tady docela v té tabulce velmi, velmi zajímavé vidět. Každopádně poprvé jsem se dostal do Diamondu, kde jsem se moc dlouho teda nezdržel, většinou, většinou, se tu jsem byl v Platině, ale byl to pro mě hodně veliký krok. Já jsem si fakt myslel, že na to nemám a pak jsem zjistil, že jsem diamantu jako... Kámo, holky už se, na... holky už se jako začnou trochu jako otáčet, ne? Jako už to je tady, ne? Ten můj moment set 6,5 byl ve znamení dalšího klembu. Další set jsem tak jako si říkal, no, tak zkusíme to znova, dáme si tam zase nějaký podobný počet těch her a... Oh boy, to víš, že se mi dařilo docela, jo. Postupně jsem klembil trošku nahoru, trošku zase dolů, trošku nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. To už je takový můj trend, jo. To je prostě moje obliba dát si tam pár osmiček a pak se tam dát pár prvních míst, jo samozřejmě musíte žít život jako, jako na houpačce, jo? abyste se pořádně pohoupali. A já jsem se pohoupal až do Diamondu 2. To byl můj moment. Pane bože, Diamond 2? Nejsem já to opravdu až moc dobrý. Nebude se o mě psát v časopise? Nebo nedej bože v novinách? Nebo v inzerátech? Bože bůj! Já jsem se stával doopravdy e-sport hráčem. Já jsem byl dia 2. To byl začátek něčeho velkého. Každopádně pořád, pořádně to mega moc bavilo, jenom nechtěl jsem být nějaký nejlepší nebo něco takového, ale bylo to něco, co, k čemu jsem se vracel. Když mi to přátelé ukázali, tak jsem si říkal, že to je absolutní píčovena. Dal jsem si jednu, dvě, tři hry a v tom setu 4,5 jsem to hrál tak jako v klidu, ale dost mě to chytlo a nepustilo mě to až do toho setu 6,5. A neustále jsem si to tak jako zapínal a bavil jsem se u toho a musím říct, že toho ani náhodou nelituju. Takže v rámci nějakých čtyřech setů jsem se posunul velmi daleko. DA3 z nuly. Málo kdo se dostane takhle daleko, nebo respektive vlastně DA2, maximálně jsem byl. A většinou ty lidi se zastaví a málo kdo má takovýhle cap vysoko, v ten moment už člověk musí mít vyloženě dobrý strategický přemýšlení a nebo musí už pracovat a prorážet ty stěny, které tam jsou a vlastně ještě posouvat dál ten svůj skill a i jako ne přirozenou cestou, ale, za, ale přímo vyloženě skrz nějaký tutoriály, skrz nějaký statistiky, skrz nějaký další učení a já jsem narazil v dia dvojce, takže to bylo, to bylo super. To jsem měl velmi dobrý pocit ze sebe. A pozdější sety, set 7, jsem už pak nehrál, a potom jsem už taky pak nehrál, ale vždycky jsem si tam dal alespoň pár her. Pořád nikdy mě to neopustilo. Set 7, Silver 1, set 7,5, Gold 4, set 8, Gold 3, set 8,5, Gold 3, set 9, Gold 2 a set 9,5. To už možná všichni moc dobře znáte. To je první cesta do mástru, přátelé, první cesta do mástru. A mám tady část videa u Rivek, které jsem dělal jakožto dokument, jak se mi vlastně povedlo dostat se do mástru, abyste měli nějaký náhled do toho, jak se mi v ten moment žilo, jak jsem v ten moment dělal, dělal videjka, jak to vypadalo a abyste měli náhled do toho, jak to vlastně před rokem, jak moje takový videjko mohlo vypadat a jak se to posunulo. Trvalo to celých 28 dní, než jsem se do Mástru dostal. Ale co byly ty první dny? Se vás poměrně překvapí, že za pět dní jsem se dostal do Platiny a pak jsem v ní 13 dní zůstal. Ano, správně. Od 5. až do 18. dne téhle výzvy jsem byl jenom v Platině nedává moc jako smysl, což nedává moc jako moc to nechá. Protože de facto pušnout z Diamondu do Mastra mi trvalo o tři dny míň pušnout z platiny do Dia. No, jaké to bylo pro mě. Já jsem každý den zapínal tu hru s tím, že mi stačí prohrát dostatečně dost her a z každý se naučit jednu blbou věc a... your first video is not going to give views period it's not your first 10 are not going to give views i can very confidently say that all you need to do this applies to people who have dreams of being a youtuber is make 100 videos and improve something every time <laughs> tu jednu blbou věc už prostě neopakovat a jednou prostě budu vyhrávat jednou tam bude úplnej win streak a jednou už prostě outcapnu celý to moje elo a zase pofrčím dál je pravda, že v Diamondu jsem pak hrál jako s... a i klidně 12 hodin denně, jo, ale a i tak s, zdržet se 13 dní v platině, když za 10 dní jsem zvládl a i s tady těma věcma se dostat z a do Masteru, to je takový trošičku zvláštní a trochu si říct, že někdo by s tím asi mohl mít veliký, veliký problém, mohlo by mu to hodně vadit. Ale já jsem každý jediný stream zapínal s tím, že mi musí být jedno, kolik mám LPček a musím sakra zabrat, jestli chci se dostat do mástru. Potom, co jsem ukončil a hodil svoji SF kariéru na hřebík, tak se ze mě stal profesionální TFT streamer. Je to rok a 30 dní od toho, co jsme spustili TFT výzvu, nebo TFT, teda TFT výzvu, TFT výzvu máme teďka, tam se, tam se už nemůžete napojit, ale končí 31., což je za 8 dní a já jsem se vrhnul do té a říkal jsem si, dám do toho všechno. Před rokem, doslova, jsem se vrátil a zvádl jsem se za 28 dní nepřetržitýho tryhardu. Nikdy jsem se necítil tak špatně, jako v ten moment, co jsem tam tryhardil, takhle. Jsem se dostal do mástru. Neskutečný. A teďka k vám mluví Petr s lepší výslovností, s lepším sebevědomím, nevím, možná s víc s trochu jebákama, dobře. Ale víc hlavně vyrovnaný. A tady ta cesta, kterou jsem podstoupil, bylo to šílený. Hrát 12 hodin denně, to bylo fakt něco jako, jako byste prostě si vstlumili mozek, jako byste se motali. Když jsem řídil, tak jsem se cítil, jako že jsem fakt neměl řídit. <laughs> jsem, měl, jsem jednou řídil jenom po tom, co jsem byl v tady, tom módu. A každý den jsem fakt si chtěl splnit ten svůj cíl, ale no, nevyšlo to nějak. Um, hodil jsem se tam ten master a říkal jsem si, že chci být ještě lepší a ještě lepší a ještě lepší ale uh, chtěl jsem být challenger, chtěl jsem být nejlepší ale nevyšlo to šel jsem na to teďka musím uznat špatně říká se mi to těžko protože jsem si proto hodně protrpěl, ale fakt jsem na to neměl tou strategii, kterou jsem využil, jsem na to neměl a prostě jsem se jako dement rozběhl velikou rychlostí proti stěně a říkal jsem si, že fakt chci být nejlepší, bože můj. Jenže to byl spíš takový hazard. No. A poté, co byla takováhle výzva na Eastu, tak jsem se vrhnul na Fest a pak jsem zkoušel ještě hodit East, na Eastu za sedm, ne počkat, na Vestu jsem to zkoušel za sedm dní hodit, tam se mi to nepovedlo, nicméně povedlo se mi hodit tam master taky, protože jistu East, se říká, že to je takový sneak peek toho, co je vůbec na vestu. A na jistu se mi povedlo dát grandmastera, tak jsem si říkal, že už je asi čas vrhnout se na ten vest, ale doprovázelo mě, no... Um, k tomu, abych se dál ještě posunul na vestu a doopravdy se dostal do challengeru, tak jsem musel nějakým stylem překonat problémy, který jsem měl, který jsem si udělal během té cesty a to jsem nedokázal v ten moment. Tak jsem si říkal, že bude nejlepší se na to vysrat, hodit si pauzu a podívat se s odstupem na to, jak jsem co dělal, jakým stylem a hodit si hlavně nějaký veget, rekreace v hlavě, protože jsem to fakt potřeboval. A vrátil jsem se vlastně až teďka, takže bývalý master, master na vestu, bývalý grandmaster na jístu, se rozhodl, že se vrátí opět a dali jsme to. Dali jsme to za 199 her, tento set. Na posledních 20 vteřinách tohoto videa budete mít odkaz na Teda odkaz, budete mít naklikatelný okýnko, kde se budete moct podívat na finální hru, to jak jsem se dostal do mástru, to bude na mém live channelu a je to šílený, ale jsme tady zpátky, všechno jsem upgradenul a da, da, dáme si ten Grandmaster. Já vám povědám, teďka už to fakt dám. Věřím si, a když to řeknu, nemusím se k tomu nějak přemlouvat, ale fakt si myslím, že na to mám. Takže to je další krok na naší cestě, který tady bude. A hodíme minulost úplně za hlavu a pojďme, pojďme se splnit ten náš cíl, který jsme tady měli celou dobu už před rokem. Ten náš challenger, ale tentokrát už doopravdy, protože jsem pracoval na tom, aby to bylo opravdu možný. Pracoval jsem ne na tom, aby byl lepší ve hře, ale pracoval jsem i sám na sobě, a i na technice, i ten obraz té kamery vypadá 48x líp, a i na tom, co vlastně dělám, jak se chovám v životě, prostě celkově. Je to na dalším levelu, víc se o sebe starám, začal jsem víc makat a uvidíme, jestli tyhle ty změny doopravdy přinesou svoje ovoce a jestli se doopravdy dostanu do challengeru každopádně. Ještě vám ukážu TFT výzvu, kterou tady jedeme od začátku nového setu, kde já soupeřím s dalšími dvoumi mástry aktuálně. Tak šup, když se tady podíváte, první je Kordič aktuálně, druhý jsem já, třetí je Piškot. A 31. což je za 8 dní, jak jsem říkal, jak je 23. se to bude ukončovat. Pak je tady ještě PKA a Dave, ty ovšem ale byly tady nechaný za námi, v Diamondu, protože se jim nedařilo, měli pár špatných dnů a v ten moment jsme, tam, jsme se, se, nám podařilo dát nějaký jako finishing blow na to, abychom se mi tam dostali do toho mástru a teďka tam bude velmi těžká cesta pro ně, jak, jak ještě to nějakým stylem zvr, zvrtnout, ale myslím si, že ještě PK se bude rozhodně zvedat, Uvidíme, jak Dave každopádně máme tady tady tu výzvu, uvidíme jak to, jak to dopadne a Zvu vás každý večer na stream, od 19.00 na Petr Vrána a oficiálně jsem vás s tímhletím tady tím videem obeznámil s tím, že opět vyzývám Challenger a házím fleka, že tento set ho už dám, mark my words a můžete sledovat cestu můžete se mi smát, můžete se mnou brečet můžete se mnou se radovat každopádně budu moc rád za cokoliv upřímně a je to se hezky, protože tady to videjko už je u konce a doufám, že jste si užili takový náhled do toho, kdo vás vlastně jsem, Možná vás to zajímalo, možná ne, pokud ne, dejte mi dislike. Ale automaticky, pokud jo, tak po vás požadu, abyste mi dali odběr, like a komentář. To si pište, jo. Přestanu už tady šaškovat, bude weekend, užijte si ho, běžte si grillovat, to vám říkám po každý, běžte chlastat, nebo něco takového, pokud jste, moji, pokud jste moji, moji, ty, jako vrstevníci běžte ven, trávě čas, tak jak vás to baví. A večer se přijďte podívat a fandit, jestli chcete. Tak jo. Nic hezky. A čau, čau.